Karličku, vydrž, neumírej mi. Za chvilku jsme u pana doktora, ten ti pomůže. Margot, to je cesta. Nás tady úplně odpálím péra. Hlavně, že jde o život, že jo? Jestli tohle není potras, tak já vážně nevím. Ne, já vám přísahám, že jsem o tom neměl ani tušení. To jsi mi nemohla říct, že Karel je pes. A co by byl jinýho, tak se na něj podívej. Já jsem si myslel, že jde o tvého manžela. No, Kájo, ne, ten je zaplet pambu v pořádku. Pokud si pamatuju, tak tenhle Karel byl vždycky růža. Dřív. Hele, kdybych řekla, že jde o růžu, tak bys nepřijel. No, tak vidíš.